Vítejte v Králově dvoře, druhém nejlidnatějším městě Berounského okresu. Součástí Králova dvora jsou místní části Karlova Huť, Popovice, Křižatky, Levín, Počaply a Zahořany. První písemná zmínka o našem městě pochází z roku 1302 a vztahuje se k Počaplům. Právě tam byl na konci 14. století panskou jednotou zajat král Václav IV. A ještě jedna zajímavost. Středem města prochází od roku 1988 dálnice D5 spojující Prahu s Plzní. Historie Králova dvora je už dlouhá staletí spjata s dobýváním a zpracováním železné rudy. Výrobě železa se v místní Karlově huti věnovali už ve 14. století. Bývalé králodvorské železárny byly nejstarším podnikem s tradicí zpracování železa ve střední Evropě a donedávna dokonce nejvýznamnějším průmyslovým závodem na Berounsku. První vysoká pec tu byla postavena už v roce 1595. K prioritám současného vedení města patří výstavba sportovišť a odpočinkových míst. Například v roce 2022 bylo v městské části Křižatky otevřeno nové multifunkční hřiště. Na jeho vzniku nemá ale zásluhu jen město, ale také místní občanská iniciativa. Projekt je rozdělen na etapy. Prozatím se realizovala ta první. Ta přinesla hřiště, na kterém se dá hrát fotbal, volejbal, basketbal a další míčové hry. Napříč Královým dvorem vede cyklostezka pojmenovaná po stopách českých králů. Po ní se cyklisté dostanou pohodlně do Popovic, které byly až do roku 1586, kdy je Zdeněk Ota z Losu prodal Lobkovicům samostatným šlechtickým panstvím. V současné době do Popovic míří hlavně milovníci zahradničení. Jejich cílem je už mnoho let zdejší zahradnické centrum. Zámek v Králově dvoře patří k nejzajímavějším památkám na Berounsku. Vznikl z loveckého dvora, který nechal kolem roku 1236 vybudovat český král Václav I. u důležité zemské cesty při obci Počaply. Václav I. v loveckém dvoře rád pobýval a v roce 1253 také zemřel. Oblíbil si ho i Václav IV., který v okolí rád lovil. Zámek navštívil i jeho otec Karel IV. Kostel Nanebevzetí Panny Marie v Počaplech stojí na návrší nad obcí a je dominantou Králova dvora. V jeho těsné blízkosti se nachází místní hřbitov, který před zvědavými zraky chrání kamenná ohradní zeď. Barokní stavbu má pravděpodobně na svědomí poslední hejtman zdejšího panství Bedřich Kirpalov. Ten ji nechal postavit v roce 1730 na místě schátralého gotického dřevěného kostelíka, postaveného na pokyn Václava I. V Počaplech v blízkosti cyklostezky a kostela Nanebevzetí Panny Marie se v klidném prostředí lokality na Borech nachází lanové centrum s lesoparkem. To je oblíbeným místem obyvatel města i jeho návštěvníků. Volnočasový areál, který město realizovalo na etapy, se těší velké popularitě dětí i dospělých od roku 2018. V Králově dvoře najdete několik kulturních památek. Jednou z nich je základní škola Počaply, která status kulturní památky získala v roce 2008. Škola byla postavena podle projektu Jaroslava Valečky ze Smíchova. Zakázku získal stavitel z Berouna Josef Jelínek, který práce zahájil na konci roku 1913. Dokončena byla v roce 1915, tedy ke konci vlády císaře Františka Josefa I. Základní škola v Králově dvoře patří k historicky mladším objektům. S výstavbou školy se začalo na jaře roku 1947. Stavbu zpočátku provázely problémy. Vznikly jen základy. Po dlouhé pauze ji v roce 1953 stavaři dokončili. Její nový třípodlažní pavilon, který byl slavnostně otevřen v prosinci roku 2017, je největší stavební akcí, kterou město realizovalo ve vlastní režii. V rámci protipovodňových opatření na řece Litavce byl v blízkosti cyklostezky po stopách českých králů vybudován v roce 2013 nový most. Ten byl pojmenován po jednom z nejvýznamnějších místních rodáků – Most Alexandra Hesse. Generál major Alexandr Hess se narodil v Karlově huti a v roce 2021 mu prezident České republiky udělil nejvyšší státní vyznamenání – Řád bílého lva
prvního stupně. Tolik drobný exkurs po Králově dvoře. Více uvidíte, když se sem sami vypravíte.